Konečně po 4 měsících je to tady. Na e-shopu máme nový trička a do budoucna se tam objeví i nový moje náramky. Chcem ještě hezky mrknout a teď už se jdem vrhnout na videjko. Ahoj, já jsem Aki a vítám se do vaši Roblox Sandou. Čus. A dneska tady máme druhou kapitoli naší ne. Marie. Co kurňa, je? Mě to připojilo do hry se s Radikalem ve trojce, která se už automaticky zapnula, takže já se jdu připojit na Maki. A člověk to tady uvádí a ono, tak já jdu trošku dál, okej. Okay. Je fakt, no, že je tady nás to i minule vlastně furt napojovalo. Máme druhou kapitoli. Minule nevím, na konci jsem se brutálně lekla, co si tak vzpomínám, ale už nevím, o čem to bylo. Vím, že my jsme tam hledali nějakou snad bábu, jsme tam našli takovou tu tlustou holoženskou nějakou, Marie. No, to tam byla ale furt, když jsem se lekla. Ne, nevím, zkusit druhou kapitoli a uvidíme, co nás teda čeká. Nevím, kolik nás je hráčů, ale půjdeme asi do... Do té čtyřky? Pětky, když počkej, jsem. Do pětky, tak počkej, no. Ne, pojď se. To jsou dementi. Ono to automaticky připojí. Ne? Já nevím. Jo, dobrý, pojď můžem, tam do. Můžem, jo. Protože ono už se to automaticky mělo zapínat, že jo? Ale dobrý, 5 z 5. No dobrý, nějakou týpku to tam připojilo. Bohužel škoda, že tady nejsou větší servery, protože akorát se na nás i víc lidí připojilo, nevadí. Ale i těch 5 je dostačující. Vlastně minulé jsme to hráli ve třech. So... Ve čtyřech s Radikalem a jeden týpek se vlastně odpojil. Ježišmarja, tady je tma, už teď se mi to nelíbí. To je hnus teda, no. Ježišmarja, boha, to otvírání těch dveří není dobrý. A Maki, tady je to na lince hezká fotka rodiny, která má opět totálně černý ksichty. Jsou trošku vypálený. Malinko, by the way, můžeš používat i shift, jakože na sprintování, je. Co je sakra tady ta holka s tím melounem místo hlavy? Tohle je už fakt divný. No to teda. Trochu mi připomíná Vendo, vidíš to vpravo nahoře? Ježma, co to je? Víš, co mi to připomíná? Lidi, teďka mi nedělal vlog a tak trochu umyj tam dal svoji pusu, jo? Je! Yeah. Jako za Miu mluví Venda a vy tam Vendova pusa na Mie. A to mi to trošku dost připomíná, že nějakou podobnou fotku mi poslal. Akorát si místo toho černího představte psa mopsem. Vůbec nevím, jo, my jsme se dostali tady do auta, očividně tady můžeme řídit. Jo, mě to portlo. A mě taky. Očividně ne Radikal, ten se tam tak trochu zasek. Chudák, on se zasekl v autě. Či takovej bak to... Jo, dobrý, sakra, už je tady. Sorry, já se sakra na to koukáš, takže si tebe utahuju. Jaj, okej, takže my jsme se teda dostali někam úplně do nějaký nový lokace. Očividně jsme někam dojeli sem do přírody, jdem si udělat noční piknik. A my jsme asi teda měli nějaký jakoby, já nevím, ne důkazy, ale už jsme získali nějaký nový informace ohledně té Marie. Jo, my jsme vlastně byli detektiv, že jo? No. A my jsme to skončili tím, že jsme vlastně odtamtud utekli z toho sanatoria, nebo co jo, to bylo. Jo, pravda. Že tam na nás na konci něco hezky krásně vyskočilo, že? Ano, ona. No, je. Yeah. A my jdeme tady do nějakýho baráku opět. Jo, jsem jo, ale je zabarikádovaný, si všimni. Nemůžem dostat. Tak můžem to obejít? Nejde to obejít. Tak co teď? Nevím. To je trošku divný, to musíme přijít na to, co teď dál. Tyvo, nebo ne? Máme jít na druhou stranu, protože tam byla ještě možnost jít jinam. Jo, to je pravda. To zkusíme. Pojďme jinam. Nečum na mě. Třeba teďka tady bude nějaký scary okamžik a ty to neuvidíš. Tak běž první. Ježišmarja. Počkej, co napsalo? Okna. Aha, tak jdem zpátky. Bože, no tak jsme dementi, no. Jsem zase nabídnul něco jinýho, no. Ano. Okna, vlastně my můžeme běžet. Jsem na to zapomněla. Jo, já taky teďko, najednou jsem se to vzpomněl. Jo, okra. A tady to je taky zabarikádovaný, tak kam jsme se sakra dostali? Mám gate key.
Jo, klíč jo, k nějaký klíč. Tý bráně. Okay. Tak to asi teďka musíme jít teda na tu druhou stranu. Vypadá to. Zkvále to nevyzkoušet, no. Proč radikál jde někam do prdele nahoru? Nevím. Ale nikam to nevede. Dobře, jdem prostě po cestě na tu druhou cestu. A v rámci možností běžíme. Teďka... Já už nemám staminu. Já taky, no. Sakra. Ale očividně tady už budem. Tak ne. Jo, hele, tady je to rozdělení, takže můžeme na tu druhou stranu. Tady nějaká socha. Okay. Běžím! Utíkej! Rychle! Sakra, proč ta cesta je tak dlouhá? Hlavně prostě tady taková tma. Jo, to je druhá možnost. Ježíš, mene, proč jsou tady lepky? Jo, je tady brána. Super. Ano, otevřelo se. A my teda opět nikam jdeme. Ježišmarja. Taky jako dost divná cesta, co si budeme taková šutrovitá a někam musíte jako dojít. No je to taky nepříjemný teda, ti se ti přiznám, že nevíš, odkud na tebe něco vyskočí. A nic tady nevyskočí, prosím tě. Jo, to jak minule, když jsme šli tou kejvkou a najednou tam něco vylezlo. No dobře, ale tak tohle není kejvka, no možná trošku. Malinko. Dobře, tak tam už něco je. Jaj. Panenky. Tyhle no, ty panenky máme ještě na půdě u babičky. Nikdy se mi nelíbily. Protože jsou plešatý. Jo. Jsou taky, nevím, ošklivý. Sice jo, nevím, prostě jsou taky děsivý. Hele, mám jít asi po cestě. Ještě máme dokonce oběšený dít. Kriste. Taky morbidní to je. Takže ta Marie má teda jako hroznou, jako má hrozné choutky v oběšování panenek. Asi jo. Víte, co mi to trošku připomíná? Nevím proč, jo. Sice tam ty panenky v tom nebyly, jo, ale trošku, jak jsi hrál Resident Evil 8, pokud se nemýlím. No. Jak tam, tak nevím prostě, jak jsi v tom, v té vesnici dole, tak to mi to trošku připomíná. Jo, jasně. Ty, mohla bych se na to někdy podívat. Znova? Mhm. A nebo bys si to mohla zahrát? Ne, to zahrát. Nezahraju si to v životě, lepší. Si to nezahraju, ne. Ne, ne v životě, v životě. Kód? Ha, tady kód. Dobře, a jaký? Nevím. Kód? Zkává na to, že jaký co jde. Ale já se dokouknu ještě teda nahoru tady, protože ještě můžu jít nahoru. Mhm. Prosím, a tam na mě něco nevyskočí. Ty světla vypadají strašně moc hezky, teda mě se aspoň líbí. Jo, teda ne, že ne, tady to je temný jak sviň a já nevím, co tady teda na mě vyskočí. Ježíš, nic na tebe nevyskočí. Proč někdo se mnou? Ježíš, nebuď sráb. Já jsem, ale... No to vím. To je fakt tady nechutný. Všimli jste si, tady... že tyhle ty dveře nikam nevedou? No hele, tady je nějaký barák. Barák? Nahoře. Tady je fakt barák. Počkej, už ale... tam... Jsou tady dveře a nemůžu dovnitř, ale určitě na 100% se potom otevřou, protože jakoby tam zatím bylo světlo. Mm-hmm. Ale žádnej kód tady teda jako nemám. Takže asi nahoru teďko zatím ne, hej, no. Hej, tu! Hej, kde seš? Nevím. Já už ho vidím radikala. Už nemám zase staminu. Páč, co teda našel? Nevím, no, nevím. Jo, zatím. Jdu zatím ještě, teda za ním jdu. A, jeskyňka. Už zase? Jeskyňka tu je. Já nechci. Ale dost taková jako úzká. No to teda. Kurňa, co tady najdem. By the way, ty dvě holky už se odpojily, jo? Ježmaja. To je nějaký obřad. Obřad s panenkou. No jo, ale co teď? Nemůžem vzít tu panenku? Nevím, ne. Klikat na ní nemůžem. Já nevím. Tohle je fakt divný. Máme tady teďko tři neznámý. Nevíme, co s panenkou. Nevíme, jaký je kód. A nevíme, jak se máme dostat nahoru. Počkej, nejtej rádio...
Já jsem taky chtěla právě no. Zmačkou na to rádio, jestli náhodou nic a ono nic. Tak mám najít někde nějaký ten kód na internetu. A zkusit to můžeš. Tak Maki Prej kód je 72. A kód k jakým dveřím? Tady k těm mým, co jsem u nich já, no, hele. 72. 298. Proč to nic nedělá? To je trošku divný, nebo tak to bude možná k tomu druhýmu, můžeme to vyzkoušet schválně. 7298. Třeba tam právě bude nějaký něco, nevím. Ale ono to nic jako nekliká. Zvláštní. Mně přijde, že to jako nefachtí. No ne, že ne, jo, já třeba prej jako v té hře by měla být i hudba, máš celou dobu nějakou hudbu? Ne. No. Já taky ne. Asi to je pokažený. No asi to zkoušet dál nebudem. Je to teda fakt zvláštní, no. Asi to dál zkoušet nebudem, ale pokud se to vyhráli a šlo vám to, tak mi to napište do komentářů, my to zkusíme s Vendou natočit znova. Nebo takhle spíš, pokud o to budete mít zájem. Pokud o to budete mít zájem a jestli vám to opravdu půjde, jestli jste se to dohráli, tak mi to napište do komentářů a my si to teda zahrajem. Ale očividně teďka to máme rozbitý, ten server pro těch 5 lidí, takže asi tak. Asi to bude jako všechno, jo, protože nevím, co k tomu dodat, takže my se uvidíme snad dobrosa v pokračování a popřípadě v jiném videu, takže se mějte krásně a čus. Čus.